prostě říká, že jsme jako blbí, že jo? Ale to jako vůbec není pravda, jako. Například já jsem se prostě teďka rozhodla, že jako budu pomáhat lidem, že jo? Že prostě založila jsem nadaci, že jo? A jako je to fakt úplně super pocit, ne? Jako. Takže prostě třeba teďka nechápu, jak se furt mluví o tom radaru, že jo? Jako chápete to, ne? Jako radar to je všude kolem nás, ne? Prostě na každý silnic máš radary, že jo? No a prostě jsou lidi, že jo? Prostě, který potřebují jako pomoc, ne? Který prostě nemají co jíst, nemají kde bydlet, že jo? Jako fakt strašný. Takže to prostě, já jsem takhle jednou, jako jela jsem prostě se svým kamarádem, prostě ze západky, ne, jako Romče, že jo? Jako fakt super kluk, ne? A prostě nemá peníze, prostě taky to jsem mu říkala, jako že jdu navštívím, že jo. Tak jako jedu, ne, oblíkla jsem se, že jo, ne. Zase mi prostě ty úplně super rifle, že jo, jako, protože měl jsem jako štěstí, že jo. No tak prostě jdu po ulici, že jo. A teďka tam byl nějaký pán, zastavil mě, že jo. A se šel jako ze saláka, jo. A říká jako, hele, nemáš cigaretu? A já říkám, ježiš, jako já fakt nemám. Já jsem jako měl už dva roky nekouřím, že jo, jako fakt super pocit, že jo, prostě nefiním do schodů, líp se mi dechá, že jo, jako dobrý. A on prostě jako, nemůžu aspoň trubáky? A já říkám, ježiš, já mám fakt jenom velký, jako jo. No tak prostě, to nevadí, to nevadí. Tak jako, tak jsem mu prostě musela jako dát 500, jako jo. Protože to byla fakt ta nejmenší bankovka, prostě, kterou jsem měla, že jo, jako. No tak prostě, ale tak jedu za tím Romče, jo, jako teďka. Prostě 25 kiláků za Prahu, že jo? Jako chápete to, ne? Jako já to vůbec nechápu, jako. Prostě ne, 25 kiláků jako za Prahu, že jo? Prostě to jsou takový lidi, jako že jo? Jsou prostě jako na okraji společnosti, nebo okraji těch měst, že jo? Ty tam prostě bydlejí v těch chatkách, nemají co jíst. No prostě hrozný, že jo? Se jim říká prostě chataři, nebo chalupáři. Prostě jako, i když jsme mě jako jim říkají zahrádkáři, že jo? To jako vůbec, jako že jo? No prostě hrozný, no, tak jsme tam přijeli. Teďka jako prostě ta dřevěná, prťavoučká chatečka, že jo. Teďka prostě předtím taková prťavoučká maličká zahrádečka, že jo. Prostě ty lidi, že jo, oni na té zahrádce, jako pěstují ovoce, zeleninu, že jo. Aby jako vůbec měli co jíst, ne? Jako, no prostě, nebo třeba jako na podzim, že jo. Ty prostě chodí do lesa, jako sbírat houby, že jo. No, takže prostě, třeba v zimě, že jo, tak prostě mají tam takový, topěj, takovýma pulínkama, jako, strkají to do nějaký železní bedny a tím jako topěj, ne, jako chápeš, ne, prostě, no a normálně, jako, teďka ty polínka, že jo, oni to prostě musí rozštípat na takový prťavý, takovýhle polena, že jo, prostě, musí to úplně rozštípat, že jo, na takový prťavoučký, ty, no prostě hrozný, že jo. Takže jako já jsem se prostě rozhodla, že tomu už se musí zabránit a že prostě těm lidem budu jako pomáhat, že, protože oni to fakt potřebují, jako fakt ne. Takže prostě jsem založila nadaci Blondýna pomáhá potřebným a chatařům. Číslo účtu je 90 60 90. Já to ještě se opakuju. 90 60 90 0060. Takže děcka, prosím vás, pomáhejte lidem a buďte blond! To je po filmu, ne? Ani hladné pro děti a mladěství. To máš už ten rychle. To jde. Thank you.
kluci, já měl jsem snívat se o každý všední den. Jednoho dne neděli, když naši za babičkou odjeli, pátral jsem v mámině šatníku, střežíce patrik mému kotníku, teplý letní den. Venku jsem si motýlí, řekl jsem si po chvíli. Já jsem Guy, jsem Guy, jsem teplej. Já jsem Guy, jsem Guy, jsem teplej. Taky Guy. Že naše planeta je na oběžné dráze. A teplej květ, teplej je i vesmír. Však i Antarktida roztaje již za 6 let. Slunce svítí každý den, tak neváhej a pojď se mnou ven. Podívej, kde pláčí žala, pesky rostlina. Vždyť fotosyntéza by bez nás nebyla. Venku samci motýlí, kvůli páně pirují. Řekněme si po chvíli. Já jsem Guy, jsem Guy, jsem teplej. Já jsem Guy, jsem Guy, jsem teplej. Buď taky Guy. Teplej se stal, teplá lita, nejšou věké taky. Se jsou teplý lidi, všude vidím teplý mraky. Já jsem Guy, jsem Guy, jsem teplej. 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 Ale přišli jste jo, cerečko. Jedno cerečko. Cerečko máme. Někdo cerečko. Cerečko toho, co jste teďka viděli, jo? Svidem. Svidem. Svidková bez polednice. Asi ne. Kdyby ho někdo chtěl, tak si přijďte. No. Zabudla třeba. Vyvolávat si tě na 10 korun? Budem rádi. A kuriozní vylezl z počítače dneska ve 3 hodiny ráno. Vy dostanete kopu. 11.